Mně se líbí naházený to, že tam děláme různé zábavné věci, trénujeme, někdy zlovíme. Baví naházený, prostě to, že tam máš kamarády a doporučila bych to rozhodně těm, co mají rádi sport. Já bych to taky doporučila těm, co mají rádi sport a to je vše. Já to taky doporučuji a je to fakt bezva sport. Nás baví naházený, že jsme hodně dobře sehraný a že si nahráváme a že jsme dobrý tým. Mě baví naházený, jak si dobře nahráváme a jsme v tom jakože dobrý tým a hodně rychle, jakže bereme míče, dáváme góly. Mě baví naházený, že je to týmový sport a že můžeme běhat a dávat góly. Mě baví naházený to, že se přihráváme, dáváme góly a jsme dobře sehráni. Já doporučuji házenou, že tam běháme, dáváme góly a takhle jsou dobrý týmy a dobrý trenéři. Naházený mě nejvíc baví, že si tam můžeš nejvíc jako zatrénovat, že tě to vážně jako baví, že můžeš dávat góly, je to zdravý běhat a je to prostě super. Mě baví být i v bráně a baví mě taky dávat góly, je to takový zábavný sport a je to dobrý, no. Nejlepší sport na celém světě. Já to doporučuji, protože mě to baví a dávat góly a trénovat. A běhat a je to zdravý. Pojďte!